Paní Švihlíková, my nedostáváme tady ve studiu poslední dobou těch optimistických vzkazů hodně. Tenhle byl hodně optimistický, protože se bavíme o následujících měsících, nikoli v letech. Myslíte si to taky, že už vidíme konec krize, světlo na konci tunelu? Už zase světlo na konci tunelu. Víte, co se pak říká, že strojůdce jako vidí tři blázny, co jdou proti vlaku. Jo. Ne, dívejte se, to bylo hezké, pane Šešku, jak jste to vylíčil. Já jsem si vzpomněla na tu písničku Tam za tou duhou, jak jste to tak jako romanticky téměř líčil. Víte co, většina lidí jako nežije z příjmu z burzy a nežije z vývoje akcí. Jo, tady je potřeba si uvědomit, že my jako v té ekonomice rentierské v těch posledních opravdu 15 letech, jak jste zmínil, jsme velmi často viděli to, že příjmy vlastníků kapitálu se vyvíjí velmi jinak, než příjmy lidí, kteří žijou z práce, ergo ze mzdy. Jo. A ono mimochodem je to vidět právě u nás. Česká republika je teď úplně nádherný příklad, protože my vidíme, že ti, kteří žijou ze mzdy, z platů, tak tam to skutečně jde masivně dolů, uvedl jste čísla poklesu reálných mest a naopak prostě vlastníci kapitálu, tam ti si naopak jako hodně pomohli právě přes tu inflaci, řekněme, maržového ziskového charakteru. Jo. Takže ono je potřeba tohle jako pečlivě rozlišovat. To, že jako roste burza, chápu, že vás to zajímá, že to je jaksi je vaše živobytí, ale to vůbec nemusí znamenat, že z toho většina lidí něco má. Jo? Na tohle pozor, to jako jsou velmi odlišná čísla. Spojené státy jsou nádherný příklad. Máte nádherný čísla burzy a potom máte rekordní počet bezdomovců a lidí, kteří v blahobytných Spojených státech nemají na jídlo. V tomto se s paní docentkou shodneme. Skutečně, když se podíváme na ty poslední dekády, tak největší rozdíly mezi lidmi nevznikaly kvůli tomu, že by měli dramaticky rozdílné mzdy. Ty se daní, spoustu peněz z těch mest se odevzdává státu, ale ty největší rozdíly mezi lidmi vznikaly na základě toho, že někteří vlastnili aktiva a jejich cena dramaticky vzrostla a někteří je nevlastnili. Každý to známe, když někdo má nemovitost, tak v posledních letech na tom mohl vydělat mnoho milionů korun a když ji někdo neměl, žil v nájmu, tak byť má třeba stejnou mzdu, tak najednou ty majetkové rozdíly se mezi lidmi výrazně zvýšily. Ale já jsem tu burzu neuváděl proto, že bych chtěl říkat, že to je nějaká skupina lidí, která je odtržená od zbytku světa. Já jsem to uváděl proto, že trh dokáže predikovat ten budoucí vývoj s velkou spolehlivostí dopředu. A tady se ukazuje, že jestliže ten trh se začíná otáčet, začíná růst, tak jednoznačně dává signál toho, že se blízká na lepší časy, že skutečně ta krize se chýlí ke konci. Pojďme, uvidíme, jak to dopadne. Pojďme se vrátit ke státnímu rozpočtu. Paní Švihlíková, vy už jste naznačila, že nevěříte tomu, nebo spíš věříte tomu, že se ten pokles reálných mezd negativně odrazí i na hospodaření státu. Jak jste to myslela, pokud nám to můžete... On se odrazil. Jestli se teď bavíme o tom aktuálním vývoji, tak tam samozřejmě je potřeba přistupovat tomu jako s chladnou hlavou. Já musím říct, že mě dost překvapila ta hysterie ministerstva financí a vůbec celé vlády, ono je to vidět, že oni skutečně jako nemají žádnou hospodářskou linii a teď jako to číslo vypadá masivně, jo, a tím pádem... 274 miliard schodku. No, vypadá to jako nepříjemně, ale jako hysterie není analýza, jo, tak první prostě, co si uděláme, že se podívám na to, jak se vyvíjejí ty příjmy, které se nevyvíjejí, pokud by to diváky zajímalo, tak se můžou přesvědčit sami, na stránkách ministerstva financí je taková pěkná excelovská tabulka, kde se můžou podívat na plánovaný rozpočet, jak to vypadá s plněním, neboli kde se ty daně daří vybírat a kde ne. No a když se na tohle to kouknete, tak tam zjistíte několik základních problémů. První už jsem zmínila. DPHčko a spotřební daně prostě alikvotně velmi silně pokuhávají. A to jako není náhoda, to je trend a je to dáno právě tím, že prostě ta spotřeba domácností plus ty maloobchodní tržby, to je samozřejmě všechno spjato, se vyvíjí velmi špatně už řadu kvartálů. To znamená, tady ta vláda jednoznačně podcenila ten reálný propad mes a tohle je problém. Ale to je vidět, že jako ta makroekonomika, že oni jako nechápou, jak prostě se vyvíjí, jo? Jako co je tam ten určující moment a tu roli mes strašně podceňují, musím zopakovat. Druhá věc je, co si asi každý všimne, když na to koukne, jak vypadá vývoj inkasa u právnických osob. Nevypadá pěkně, ale na druhou stranu si uvědomme, že tam se ještě může ledasco zlepšit, takže já bych opravdu jako nabádala k tomu zachovat trošku chladnou hlavu, tam to inkaso se podle mě zlepší. A naopak, když se kouknete na to, kdo jako víceméně jako jediná skupina tu alikvotu drží, to znamená odpovídá to tomu plánovanému výběru, tak to jsou zaměstnanci. Pane Křečku. Paní Švihlíková tady analyzovala ten problém
příjmové strany státního rozpočtu. Nicméně ten je řádově menší než problém, který máme ve výdajích. Takže já bych primárně tu analýzu směřoval na výdajovou stranu státního Ale rozpočtu. Ještě než odběhnete pryč, souhlasíte s tím tedy, že zaostává výběr spotřební daně, DPH? U té spotřební daně je to komplikovanější. Konkrétně, kdybychom se třeba bavili u tabákových výrobků, tak se tady jednoznačně ukazuje, že již 9% našeho trhu obsadili polské výrobky, protože je to tam daleko levnější. Zároveň k nám přestávají jezdit Němci nakupovat cigarety do pohraničí, protože ta cena tady v posledních letech tak výrazně vzrostla, že už se přibližuje té ceně německé. Takže tam pak vznikají skutečně ty problémy a není to jenom o tom, že by lidé spotřebovávali méně, protože jsou závislí, tak často prostě kouří dál, ale je to o tom, že nakupují ty cigarety jinde a unikají nám ty peníze do zahraničí, což je samozřejmě velký problém. Souhlasím, že je problém i s tím DPH, protože když lidé mají menší příjmy, vytváří se tady atmosféra, že bude špatně, malují se čerty na zeď, tak zkrátka lidé skutečně omezili spotřebu a pak se skutečně z té menší spotřeby platí menší DPH. Takže to jsou problémy, které je potřeba řešit. Reaguje se na to i v tom konsolidačním balíčku, kdy se některé položky přeřazují do té snížené sazby DPH. Nicméně, jak říkám, to je řádově menší problém, než to, co se nám děje ve výdajích, kdy nám dramaticky narůstají výdaje na sociální dávky, kam se započítávají i důchody a potom úplně neproduktivní výdaj obsluha státního dluhu. Zkrátka z toho obrovského dluhu, který přefinancováváme na vysokých úrokových sazbách, platíme stále větší úroky a to jsou peníze, které vlastně vyhazujeme do kanálu a těch je opravdu škoda. Opakuje se slovo bankrot i v této debatě. Vy jste, pokud jsem to pochopil správně, trošku narazila na to, že i podle Štěpána Křečka se tady malují čerti na zeď. Malují se podle vás čerti na zeď? Je ta situace tak kritická, že můžeme mluvit o hrozícím státním bankrotu, o novém Řecku. Za prvé, stát nemůže zbankrotovat. Já vím, že se taková oblíbená novinářská zkratka a bavíme se o defaultu, jako jo, stát je suverén. To znamená, jako zbankrotovat může ledasi jaká firma, ale stát ne. Já jsem na to alergická, protože se to opravdu strašně zneužívá. Víte co? Mě jako zajímá za prvé, když to někdo situaci hodnotí jako tímhletím stylem, jako default a podobně, tak si říkám, že za prvé, buď tomu nerozumí, to znamená, nezná to hodnocení třeba v rámci ratingu. Já jsem žádný milovník ratingových agentů, ale když se podíváte, tak máme stejný rating, tuším, jako Velká Británie, tam se jakoby nic nezobrazuje. A to je ta druhá varianta, si říkám, jako jestli schválně se tady prostě nevyvolává nějaká panika, jako obavy, protože když vyděsíte lidi a udělá to dostatečně rychle, tak se vám zvětšuje šance, že budou souhlasit i s opatřeními, se kterými by jinak nikdy nesouhlasili, což nám jistě nějakou dobu připomíná, že minulou, třeba v pandemii. To znamená, jako já bych řekla skutečně, prosím vás, tady jako nehrozí to, že Česká republika se z hlediska veřejných financí hned druhý den propadne do brány pekel, to je jako fakt ne. Ale je potřeba to opravdu brát jako s chladnou hlavou. Mně prostě chybí zásadní analýza. Příjmy, výpadek, problém, kde, jak, proč. Jak je možné, že ministerstvo financí zásadním způsobem nadhodnotilo windfall tax? Jo? Tam je prostě jako jednoznačná díra, to je vidět už teďkon. Jo? Jak je možné, že prostě výrazným způsobem nadhodnotilo DPH a spotřební daň, což si řekněme, jako není zase úplně tak jako těžký tohle to zpracovat, jo? Tohle je problém. Tohle je problém. To znamená, to, že ta hospodářská politika nemá jednoznačnou linii a plácá se z jednoho extrému do druhého. A kdo za to může, když zůstanou u toho tématu? Může za to minister financí, je to podle vás? A kdo jiný by za to mohl, jako? Jak byste zhodnotila postavu Zbyňka Stanjury? Je to dobrý minister financí? No, ještě nemáme 10. hodinu, takže jako já si myslím, že pan Stanjura by se měl vrátit k nějaký, já nevím k čemu, k nějakým drátům elektrotechnickým, ale neměl by se věnovat rozpočtu a vůbec nefinancím, protože tomu on nerozumí hlavně jako makroekonomice. Víte co, prostě jako maximální to, co vyjede z ministerstva financí, ze kterého neustále něco padá pozoruhodného, to jsou prostě ta účtařina, a ještě ke všemu hodně hloupá účtařina. Tam vůbec není žádný makro, žádný porozumění toho, že inflace, mám třeba
třeba jako ovlivní prostě reálné mzdy a že reálné mzdy jsou naprosto klíčová položka, když se bavíme o daňovém inkasu a o prostě výkonu ekonomiky. Tam úplně chybí. Dobře. Nikde to nejde, v analýzách, tam to nikde není. Pane Kšič, abych tu analýzu... První věc, hrozí bankrot. Abych tu analýzu vysvětlil. A druhá věc, je Zbyněk Stanjura skutečně tak špatný ministr financí? Pokusím se srozumitelně vysvětlit tu naši aktuální situaci. Česká republika byla jako vynikající sportovec mezi nejméně zadluženými zeměmi Evropské unie, ale v průběhu pandemie koronaviru jsme začali se válet u televize, pojídat brambůrky, kouřit a ta naše kondice se dramaticky začala zhoršovat. Samozřejmě, když dobrý sportovec začne žít nezdravě, tak ze dne na den neskolabuje. Ta naše země to taky nějakou dobu vydrží, ale skutečně se... To je jak dlouho? Bude to trvat roky, pakliže by se nic nezměnilo, ale my se musíme snažit o to vrátit se zpátky do kondice. Samozřejmě ten bývalý sportovec, i když bude žít nezdravě, tak než dostane infarkt, tak to taky bude trvat roky. Nepřijde to hnedka, ale my přesně nemůžeme definovat ten moment, kdy se to stane, kdy ten infarkt nastane. Tam skutečně bude záležet na ratingu, bude záležet na tom, jaká bude atmosféra na trzích. To jsou věci, které nejdou exaktně vyjádřit, ale víme, že to, kam teďka směřujeme, je cesta do pekel, cesta k tomu infarktu a my se musíme opět vrátit do kondice, přestat kouřit, musíme zkrátka začít žít zdravěji a takhle se musí přistupovat k tomu státnímu rozpočtu. Ty současné vysoké schodky, žití na dluh, to prostě není udržitelné. My musíme zase se vrátit do té kondice, zase se dostat mezi premianty a k tomu vedou opatření, která jsou bolestivá. Tak jako je jednodušší vysedávat u televize a jíst bramburky, než jít běhat, tak zkrátka i teď musíme zatnout zuby a jít běhat. A ty předkládá ministr financí, což byla ta moje druhá otázka, jestli tedy je to muž na svém místě. Zopakuju, že premiér Petr Fiala v debatě s Andrejem Babišem na naší televizi hájil Zbyňka Stanjuru, říkal, že to je muž na svém místě. Těch způsobů, jak se dostat do kondice, je mnoho. Můžeme jít na orbitrek, můžeme vyběhnout, můžeme si jít zaplavat. Tady se představila jedna možnost, jak se vrátit do kondice. Já neříkám, že to je ta nejlepší možná možnost, ale je to jediná možnost, na které se shoduje většina v parlamentu. Tím pádem je to prosaditelná a realizovatelná možnost. Takže svoji práci dělá dobře. Teď. No, co se týče Zbyňka Stanjury, tak samozřejmě vždycky záleží na to, s kým se porovnáváte. Jestliže budeme srovnávat pana Stanjuru s Alenou Schillerovou, no tak to je samozřejmě výrazně lepší ministr financí. Je to člověk, který je pracovitý, který má zdravý selský rozum, který se nenechá opít rohlíkem. A to jsou velice důležité předpoklady pro úspěšného ministra financí, takže já jsem rád, že nakonec pod jeho taktovkou se sestavil realistický ozdravný balíček a věřím, že ta vláda ho zvládne realizovat. Nicméně, když se podíváme na data plnění státního rozpočtu, tak máme schválený deficit 295 miliard. Diváci to mohli vidět, teď to mohou také vidět a teď je to 270 miliard a něco. Já tam úplně přesně nevidím na obrazovku. Bude ten deficit, který byl schválený podle vás, dodržen, paní Švihlíková? No to dost dobře není ani možné, vzhledem k tomu aktuálnímu vývoji. Tím neříkám, že to máme násobit dvěma, to jako nutně ne, a ani panikařit není potřeba. Jako ono skutečně, jako říkám, ta panika, buď je to z hlouposti, nebo je to schválně, jako jo, vyvolat děs a hrůzu. Vy jste zmiňoval to, že jako tady došlo k nějakým opatřením z brambůrky za covidu. Víte, to je pravda, ale víte, co je problém? Že jako nikde v těch opatřeních, která se udávají, ani v té důvodové zprávě pořádně, ani v RIA, to není nikde popsáno, co se vlastně stalo. Tam se vágně hovoří o tom nějakém covidu. Víte, nějakou nejde teď o to ukazovat na každého, co jste si tam pánové kde schválili, protože jako za ten strukturální deficit dneska přes těch 200 miliard, jako někdo může, ten se jako neudělal sám, jo. Ale víte, o co mě jde? Jako, já už ani jako nechci, abyste mi říkali, no Hošani, ano, ODS, vy jste svorně tady hlasovali pro superhrubou a tyhle tam přidali slevu na poplatníka, to je 150 miliard, tak mimochodem, jo, to je dvě opatření dohromady. Mně tady jde o to, že vůbec nikdo se zdá, jako se nezaobírá tím, že to, co se stalo v minulém období, má nějaký redistribuční dopady. Neboli, to není jako, že všichni jedli brambůrky.
On jako někdo jo a někdo vůbec. A o tom to je. To znamená, že tady jsou skupiny, které na tom extrémně vydělaly. Já bych třeba chtěla vidět analýzu, kdo nám vydělá na zrušení daně z nabytí nemovitostí, minus 20 miliard. A pak jsou skupiny, které opravdu jako ne. A když děláte tu reformu financí, jako jo, konsolidaci, tak aspoň z nějaký elementární daňové spravedlnosti, když to říkat u pana Stanjury, to je opravdu jako sypání hráchu na zeď, jo, ale dobře, že byste to jako měli, rozumíme si, jo, že ten, kdo si pomohl, by teď třeba jako mohl být jako o to víc daněn, jo. Ale tohle udělat nemůžeme, aniž to my tuhle analýzu vůbec pro jistotu nemáme. A není v žádném oficiálním dokumentu nikde, ani v té RIA, což mi přijde, jako nezlobte se na mě, to není dobrá práce ministerstva financí. Ten dokument je nepoužitelný. Já souhlasím s tím, že musíme se dívat na to, jak ty změny dopadají na jednotlivé obyvatele. A mohu garantovat, že ten balíček je navržen tak, že více zaplatí bohatí, méně zaplatí chudí. A myslím si, že to je nejrozumnější možný postup. Nicméně i proto, premiér říká, že to daňové zatížení se nezmění. Celkové daňové zatížení se měnit v zásadě nebude. Ono nejdříve kleslo, teď se vrací zase zpátky. Pořád bude nižší, než bylo před zrušením superhrubé mzdy. Ale je proč pravda, se tedy nevrátí, když to je ta otázka, která zaznívá a odpověď na ní získat není jednoduché. Proč tedy vláda třeba se nevrátí před ten krok zrušení superhrubé mzdy? To je samozřejmě spíš filozofická otázka. Protože to je něco přes to. Je to otázka o tom, jaký chceme stát. Chceme stát, který přerozděluje hodně a zajišťuje za občana mnoho, nebo chceme stát štíhlejší, který přerozděluje méně a leco si ten občan musí zajistit sám. A ta současná vláda nechce vracet to zdanění na původní úroveň, protože chce spíše štíhlý stát. Chce osekávat dotace, chce snižovat provozní výdaje, chce, aby ten stát se prostě dostal do formy a říká, že k tomu nebude potřebovat tak vysoké příjmy od lidí. A já si myslím, že to je určitě legitimní postoj, jak se postavit ke správě věcí veřejných. Ten deficit je 295 miliard korun, kdybychom odečetli 150, tak je to 145 a minimálně ta platba za obsluhu státního dluhu by nerostla tak rychle i do budoucna. Ano, samozřejmě je to také legitimní řešení, prostě vybrat to všechno na daních a vyrovnat ten deficit tak, že zvýšíme ty daně adekvátně, aby se vymazal schodek. Já se ale domnívám, že pro ekonomiku dlouhodobě je lepší, když jsou daně spíše nízké, když se lidem nechávají jejich peníze, protože se ukazuje, že z dlouhodobého hlediska lidé vědí lépe, jak rozhodovat s těmi penězi, než státní úředníci, kteří by měli rozhodovat. Míříme pomalu ke konci. Paní Švihlíková, není na tom argumentu, který říká pan Křeček, přeci jenom nějaká pravda? Má smysl do státu sypat víc peněz, když třeba občané mohou mít dojem, minimálně z poslední doby, že tak úplně mnoho nedostávají? Tohle je klíčová otázka, co jste řekl, škoda, že máme až úplně na konci. No je to skutečně o tom, jaký chceme stát. Jo, a tohle ta kombinace té současné vládní koalice nám ukazuje, že chce stát, který masivně zbrojí, ale který není schopen zajistit základní zdravotní péči a který si není schopen ani spočítat, kolik dětí půjde do škol a do školek, že jo, a je z toho prostě obrovský problém, protože nezvládá ani jako ani základní plánování. Tak to je samozřejmě jedna varianta státu, kdy se dávají hodně peněz na stíhačky a na to ostatní už nezbývá. A nebo potom je stát, který řekněme plní nějaké základní sociální funkce a potom skutečně ano, je to tak, je potřeba k tomu odpovídající daňová kvóta, ale znova podotýkám, nejde jenom o tu daňovou kvótu, jde o to, kdo ty daně platí a kdo ty daně neplatí. A jsme zase u toho, my nemáme, myslím, že z dobrých důvodů, žádnou pořádnou analýzu, co udělá ministr financí pro to, aby zvýšil inkaso daně, teda kromě toho, že ruší finanční úřady, což je poněkud zvláštní přístup věci, že? Do toho se ještě ke všemu zruší EET a další opatření. A zase prostě tady není dlouhodobě jasný postoj z ministerstva financí, kdo má nést a kdo by neměl nést to daňové břemeno. V současné době pořád platí a vysta alikvota a vysten jsou to současné plnění, o kterém se každý může přesvědčit sám na webu ministerstva financí. Ten, kdo to prostě si zacáluje, jsou z největší části zaměstnanci. Víte, já určitě nejsem zelený mozek, ani ekologicky, ani vojensky. A taky mě mrzí, že se musí navyšovat rozpočet ministerstva obrany. Nicméně všichni bezpečnostní experti říkají, že to je nutné. My musíme být platnými členy NATO. Zajišťuje naši bezpečnost, takže v tomto si myslím, že bezpečnost je na prvním místě a musíme plnit naše závazky.
Já vám oběma děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Děkujeme za pozvání. Také vám děkuji, na shledanou.